dělám, se říká existence. Abych to dokázala, musela jsem cvičit několik let. Je strašně těžké stát sama takto na scéně. Lu já znám už dlouho, já ji znám možná víc než 10 let, teď už určitě. A to bylo tak, že my jsme dělali v divadle Archa úplně jiné představení, které režíroval Jan Antonín Pitínský, jmenovalo se Marné tázání nebes. A my jsme tehdy scháněli někoho z čínské komunity, kdo by s námi chtěl spolupracovat, protože tam šlo o pekingskou operu. A kromě Feng Ying Song, která teda je školená v pekingské opeře, tak se přihlásila i Ting Lu a v té době jí bylo 19 a já jsem měla na první pohled pocit, že je velmi talentovaná, ale v té době ona byla v Čechách jenom krátkou chvíli a neuměla prakticky česky. Už jako dívka věřila svým snům. Z chudoby došla až na císařský trůn. Život je krutý, nemá slitování a ani vůl osud nešetřil. Dokáže sáhnout po jakékoliv zbraní a nakonec vždy zasáhne svůj cíl. Není to lehké, ale před tím, jak jsme začali připravit to představení, ještě rok předtím ředitel Archy se nás zeptal, proč neděláme to solo. Ale tehdy já jsem říkala, že no ještě to není, já jsem s tím nesouhlasila, že protože tehdy ještě nebyl ten jako správný čas. V roce 2011 znova se na nás zeptal, jakože holky, proč neděláte to solo? Jako, tehdy už jsem pak jako byla už připravená, řekla jsem ano, můžeme. Mám ráda zvuky našeho města, Wuhanu. Solo je takový jako formát, který je sporný v divadle. Spousta lidí říká, že solo není divadlo, anebo že vlastně na druhou stranu zase všichni vědí, kdo na tom jevišti někdy stáli, že solo je strašně těžký a to proto, že tam nejsou ty impulzy od partnera, vlastně ten člověk sám si musí ty prostory a emoce a střihy dělat sám. A solo proto, že nám to připadalo velmi zajímavý vzhledem k tomu obrovskému národu Číňanů a vlastně v tom kontrastu, že ta Lu je tady vlastně sama solo Lu zkrátka. Já s Janou, my jsme udělali takové rozhovory, a já jsem vyprávěla svůj, prostě co pamatuju. Že mi to přijde jako hodně zajímavý a je důležitý ukázat divákům, které ještě třeba v Číně nebyli, nebo už někde byli, jo, ale jako ukázat zde době, jak tam ve městě vypadalo v těch 90. letech. Sice to se stalo v Číně, jakože já jsem běhala za tatínkem, tedy jako cvičit, že rodiče chtějí prostě, aby děti byly prostě nejlepší. Já jsem v té době začínala dělat projekty, které zapojovaly do tvůrčího procesu imigranty a vlastně jsem s tou Lu potom pracovala přirozeně dál a nebyly to jenom představení, jezdili jsme třeba do uprchlických táborů dělat dílny, protože Lu sama je cizinec, ona není ten klasický uprchlík v tom smyslu, ona nebyla v uprchlickém táboře, ale je imigrant a vlastně prošla celýma těma problematickýma momentama jako každý jiný přistěhovalec. Nejenom proto, že je výborná herečka, ale že výborně zpívá, umí řeč a mnohdy bylo hodně Číňanů taky v těch táborech, takže ona byla takovým jako spojnicí mezi náma a jima.
To, co ona říká, to, co o sobě vypovídá, to jsou texty, které skutečně ona přinesla do toho představení. Je tam trošička fikce, když se ptáme, a to jako jestli to je pravda nebo není, no tak když na začátku říká, že rodí jenom syny a má spoustu milenců, tak to tam je z důvodu vlastně té představy, protože to představení není jenom, my to neděláme proto, aby jsme povídali Olu, my jsme ho udělali proto, aby to vypovídalo o naší společnosti a o tom, jak se třeba my Češi, možná i Slováci, díváme na Číňany. Jo, proto tam vlastně to bylo od začátku jasný, že chceme vypovídat spíše o nás, než o ní, ale prostřednictvím jejího osobního života. Jinak bychom asi napsali článek nějaký a tam Bilu vyprávěla, jak žije, že jo. Takže, ale jinak to, co slyšíte, je skutečně text, který ona sama přinesla do toho představení, řekněme, je pravdivý a rozhodně tam není nic, co by nechtěla sama říct. Tři roky zpátky nebo 2 roky zpátky, já jsem se hodně na sebe zeptala, jako kdo jsem. Takhle to nechám, prostě já jsem já jako Tinklu nebo prostě Číňanka, která dlouho jako žijící tady v Evropě, zejména v Česku. Jsi jak ty hračky z plastiku, jsi made in China, jsi jak ty cetky